Ústí nad Orlicí, rodiště houslového virtuóza první poloviny minulého století Jaroslava Kociana. Právě v tomto východočeském městě dnes začala 61. houslová soutěž, která nese jeho jméno. Soutěží v ní 75 dětských talentů z 21 zemí. Někdo teprve sbírá odvahu pro svou soutěžní premiéru, třeba domácí 8letá Tereza Vondráčková ze Sopotnice na Ústecko-Orlicku. Za to 14letý Daniel Matejča z Liberce je na Kocianově soutěži po 6. Obhajuje loňské vítězství ve své věkové kategorii. Letos by to rád dotáhnul k titulu laureáta, tedy absolutního vítěze. Určitě se houslím budu chtít věnovat až do konce života. Rád bych si sednul na první židli v České filharmonii, ale to je samozřejmě velice vysoký cíl, takže uvidíme. Tereza doma slyší hudbu vlastně od kolébky. Asi se mně housle líbí nejvíc. Naše rodina hrála na housle. Můj děda, praděda a moje tety a taťka. Odsud z Ústí nad Orlicí už mladí houslisté vyrážejí do slavných hudebních síní ve světě. Podobně jako Pavel Šporcl, patron soutěže. Ten se tu v 86. roce jako 13letý stal laureátem. Snažíme se tady všichni, celý ten tým, aby zde soutěžící prožili jakousi rodinnou atmosféru, aby to nebyl pouze stres ze soutěžního výkonu, ale také velká radost z hudby. Mezi diváky je Ludmila Stránská, učitelka hry na housle z Hradce Králové. Před 60 lety stála u zrodu Kocianovy soutěže. Má to obrovský vzestup po stránce muzikální. Zdaleka tenkrát jsme začínali, děti nehráli tak, jako hrajou teda dneska. Laureát letošní Kocianovy houslové soutěže bude známý v pátek odpoledne. Soutěž dětských talentů provází také hudební festival Kocianovo Ústí. Vlastimil Vajner, Česká televize.